Já to miluju. Tady se vlastně parkuje pod domem. Takže si můžeš dát vína. Vlastně plníme sny a to je spousta lidí si tohle jako neuvědomuje. A tady vlastně se jedná o milionový obchody. Jo. Víš, jako... Mě to taky stále překvapuje. A dělá milionový obchod a přitom nikdy neměl žádnou zkušenost. Mají takhle klapky na očích, ale oni za to nemůžou ty lidi. Čau. Čau, čau. Vlastně vy budete dělat svůj nějaký první projekt, viď? Není to první teda, ale první jo, v takovém jako, rozsahu. Jako v takovém rozsahu. Jako no. Ta práce tě baví, nebo jako chceš v tom pokračovat? Vidíš v tom jako nějakou budoucnost? Jako baví tě to, ta komunikace s lidma? Já to miluju. Já to vím. Já koukám na tvoje videa. Ale to asi jinak ani nejde totiž dělat. Jsi tam ponořená do toho. No. Ty jsi vlastně taková značka, viď? V té společnosti bych řekl. Jako lidi poznávají, no, že vlastně já jsem ten prostě hlavní. Článek toho, nebo jsem dost vidět na tom, v tom online prostředí. A vy jste začali dělat pronájmy nebo i prodeje, dneska už děláte i prodeje, pronájmy, dneska už stavíte dokonce, že jo? A jaký vlastně byl ten první, já nevím, třeba, když jsi byla v terénu, tak vůbec ty první jako akce, jaký to bylo? Nebo? Tak já jsem začínala hlavně na těch pronájmech, to jsme vlastně jeli, to bylo i vlastně jak byl ten covid. Tak tam se to dost rozjelo, takže tam jsme jeli prohlídky, tam jsme lítali, no. Tak to bylo... Ty pronájmy jsou takový dost... Jako rychlý, ale... Je to rychle, určitě jako rychlej než prodej, ale je to zase jiná úplně jiný odvětví než ten prodej. Ten prodej bylo než je to jiná klientela, viď? Jako... Je to úplně jiná i diskuze s těmi majiteli, že s těmi klienty, víc vysvětlovat, chápat ten proces. Takové ty pronájmy ty jedou, tam jdeš na prohlídku, ten to bere, takový, protože poptávka je tady šílená. No a nakoukli jste pak do toho prodeje, děláte teda prodeje, děláte jako takový, koukám, že máte i luxusní jako nemovitosti, viď? My se hlavně jako na to specializujeme, na ten spíš premium segment bych řekla, nebo je to naše cílová skupina, novostavby, byty po rekonstrukci. Je to vlastně to, v čem my bychom chtěli sami bydlet, tak to prodáváme. A díky tomu, že vlastně máte takovýhle jakoby prémiový věci, tak jste začali vlastně teďka dělat nějakou prémiovou akci, viď? Přesně tak. A proto jste mě sem vlastně pozvali. Vy jste proto jsi vlastně tady vlastně. Vy jste mě sem pozvali vlastně. Vy tam teda budete něco stavět. A bude to vlastně stavba, nebudou to rodinný domy, že ne? Ne, ne, ne. A co ty to už bude? Máme taky za sebou, bude to bytový komplex, vlastně taková rezidence, kde bude 7 bytových jednotek. Ale vlastně vy teďka to máte tak, že jste vytvořili vlastně projektovou dokumentaci, máte schválený stavební povolení, a jste jako před tou samou jako nějakou výstavou. Přesně tak, jako začínáte teďka? Teď začínáme aktuálně ještě. Takže máte firmu, kterou jste si vytendrovali. To už jsme spolupracovali. Už jste spolupracovali, takže vlastně víte, že ty lidi jsou dobrý, jsou kvalitní a vlastně začínáte tuhle tu stavbu. No a vy to jedete jako z vlastních prostředků, nebo tam máte nějakou banku? Bude tam i banka. Bude tam banka? Aha. Nebo ne? Jo. Já nevím. Částečně možná. A ne, to je dobrý. To je dobrý. Částečně tam bude banka. Bude tam? Já nevím. Jo, bude tam vlastně, částečně nejspíš. Ale postavíte to. My jsme udělali s Fuadem, Fuad je vlastně majitel této společnosti, aby jsme to jako řekli, že jo. A já jsem s Fuadem udělal pár projektů, pak vždycky se vidíme, tak já nevím, jednou za 3 měsíce, jednou za 2 měsíce, vždycky jdeme na kafe, povídáme si a teďka tady bylo vlastně na stole to, že jste dokončili vlastně ten proces té projektové dokumentace, a máte tady vlastně připravený projekt na výstavbu. A já jsem říkal, že by bylo dobré to jako nějakým způsobem zprofanovat a to teďka děláme vlastně. Budeme prodávat spolu, nebo to budu prodávat já? Kdo to bude prodávat? Kdo to budeš prodávat? Já to budu prodávat. To je potřeba říct, že já to budu prodávat. No. A ty budeš dělat taky prohlídky. No. Jo, spolu to uděláme. Jo. Jde o to, že vlastně jsme se bavili i o nějakém školení, že jo? A školení... Samozřejmě ty právní věci, technické věci, ty jsou jako fajn, to je všechno super, ale za mě, my jsme vlastně obchodníci a měli bychom mít jakoby obchodní dovednosti a to je jako důležitý prostě do těch lidí dostat. A samozřejmě jsou tam takový malý niance kolikrát při tom prodeji, kdy vlastně můžeš od toho klienta přijít. To je pravda. No. Můžeme ukázat třeba, že to takhle vypadá, ale má to i své webové stránky a je to teda jenom 7 bytů, viď?
No, takže to není jako nic velkého, ale zase je dobrý, že to bude, vlastně bude taková jako rodinná záležitost. Právě. Ty lidi, kteří tam budou bydlet, tak se určitě pak můžou znát a bude tam i výběr jako nějakých klientů. A jsou tam vlastně parkování je na pozemku, ale je to vytažený na takový jako stojny, viď? Na takový jako kovový, myslím, že tam budou takový jako sloupy a bude tam nějaký přesah. No. Každý vlastně byt má svoje parkovací stání, dokonce i dvě. Jako jedno nebo dvě? Dvě parkovací stání. Což si myslím, že je taky zase nějaká výhoda. Počkej, a tam, tam budou teda byty, které budou mít ty zahrady, že jo? No, před zahrádky budou mít taky některé. Takže dole v přízemí máme zahrádky. Zahrádky, je tam i vlastně dětské hřiště tam bude, takže pro nás... Přímo na pozemku bude dětské hřiště. Přímo tam, přímo vlastně jako privátní. To mi nikdo neřekl. To je máte takový skovaný věci, který pak, jako se, tam... pak se to jako vždycky vyklube. A jsou tam i terasy, že jo? V tom prvním patře pak budou nějaký terasy. Mm-hmm. Takže každý byt má buď před zahrádku. Balkon. Takže počkej to. Balkon nebo terasy? No to je právě taková kombinace. To si můžeš vybrat. Že některé ty byty se právě stavějí kvůli třeba, já nevím, finanční úspoře. Se stavějí bez těch teras nebo bez těch balkonů, ale ty terasy jsou jako vynikající. Jo, to je potřeba, to vlastně každý vyhledává. Ty terasy jsou dobrý prostě, protože můžeš jako ten čas trávit v létě třeba venku, že jo? Nebo, ale taky je dobrý, že tam máte ty zahrady vedle toho a že vlastně tam bude dětské hřiště a díky tomu, že tam bude dětské hřiště, tak tam budou nějaké lavičky, bude tam nějaké posezení, bude tam vlastně jako i místo pro to, aby ty lidi se tam mohli setkávat, že? Jo, přesně, posezení, grill, můžou tam spolu relaxovat. Budou snad všichni znát 7 bytů, že ne moc. Bude tam taková komunita lidí, jedna velká rodina. Jo, která tam jako, vlastně spolu si může posedět po práci, počívat po víkendu. A budete dělat něco takového jako klientské změny? Budou taky. Jo, že jako lidi si to můžou... Jo, určitě. Tím, že to je ještě ve výstavbě, třeba když teď je klient, tak samozřejmě... Takže vlastně, když by ten klient si to zarezervoval, já nevím, v nějakém předstihu určitým, tak pak ve finále může si ten byt vybavit podle sebe, že jo? Podle svých představ. Je to nová věc, že jo? Je to vlastně, ten jako design těch staveb se během 10 let a během 5 let hrozně změnil, hrozně to šlo jako dopředu. A ty architekti nebo ty projektanti, kteří to vlastně kreslejí, tyhle ty jako projekty, tak se samozřejmě přizpůsobují těm novým trendům. Což jako je dobrý. Jo. A co myslíš, že lidi třeba vyhledávají teďka, když si chcou koupit novou stavbu, první byt pro sebe? Ten záběr je hrozně jako velký, to se nedá takhle jako paušalizovat. Mm. Někdo prostě chce novostavbu, někdo chce mít byt v novostavbě, někdo chce mít starý byt, přece s ním domě. Někdo jede, vlastně ujíždí na paneláku, jo, protože ty panelové domy jsou taky docela dobrý z toho důvodu, že vlastně tam může všechno vybourat, všude jsou tam příčky. Ale je tady jako segment, který vysloveně vyhledává prostě novostavbu. A je to dobrý, protože to je čistý, je to vonavý, že jo. Je to prostě... Nikdo tam nevydlal, jo? Jsi jako první člověk, který to vlastně bude obývat. Že? Tenhle ten projekt je povedený tím, že vlastně tam máte to zvedlý patro a že vlastně budeš parkovat na tom pozemku. Ty vlastně parkuješ pod domem. Tady se vlastně parkuje pod domem. To znamená, že přijedete na pozemek a nad sebou máte patro přízemí. S terasama, viď? To je úplně ideální. To je nejlepší. Žádný déšť, sníh. Nic, jako. A hlavně nezajížíš nikam do tunelu. Nebudeš ztrácet čas. Ne, můžeš mít klaustrofobii. Máš klaustrofobii, nechceš jezdit do těch garáží. Tady je to optimální. Tady přijedeš, všechno jasný. Hupsneš domů. Hups na zahradu za sousedama. Taková privátní rezidence přímo pro milovníky Kolína. Už jsme tady komunikovali s nějakýma zájemcama. Přímo pro Kolíňáky. Přímo to. Nebo pro Pražáci. No Kolíňáci to jsou vlastně většinou. Můžou to být ale Pražáci. Můžou to být taky, proč ne? A dost právě lidí i cestuje takhle do Prahy za prací, z Kolína. No tak to je jasný. Počkej, teď si vím, že bydlíš třeba, já nevím, ve Studulkách a potřebuješ do centra. Jo. To je stejný časový jako úsek, jak když jedeš do Kolína. No jasně, no. Protože tady ti jede vlak, že jo? No. Nepotřebuješ ani auto vlastně, takže úplně ekologicky. Takže si můžeš dát víno. Po práci. Nebo pivo. Co říkáš na ten název Kolínské zahrady? To je vynikající. Co v tobě vyvolává? No, že to je Kolínská zahrada. Tak to splňuje. Ještě, jako že to vlastně, no, že tam je hodně zeleně. Což je i pravdou vlastně. Jo. To byl jako hlavní cíl, aby se tam zachovalo co nejvíc možné to zeleně. Tam. My máme tady projekt a budeme ten projekt stavět v Kolíně. A ten projekt se jmenuje Kolínské zahrady, říkám to dobře, Verčo, viď? A Verča je hlavní
marketingová specialistka tady na ten projekt a já jsem taková prodloužená ruka, která bude v terénu. My potom samozřejmě ukážeme ten projekt ve více videích a ukážeme prostě i formu té výstavby, protože my budeme všude a budeme součástí té výstavby a budeme všude a všechno zdokumentujeme. Bude to zajímavý proces, viď Veroniko? Bude to od A do Z. Jo, bude to zajímavý proces. Natočená, vyfocená, live stream. A my jsme říkali, že vlastně bude, dole budou byty, které budou mít zahrady, nahoře budou byty, které budou mít terasy a úplně nahoře tam už nebude nic. Tam bude střecha. Tam bude střecha. Jo, a máme tady parkování přímo na pozemku a každý ten byt bude mít co? Dvě? Parkovací stání. Parkovací stání. Ale... A nad něma bude střecha. Nad něma bude střecha. Žádnej sníh, žádnej déšť, suchá noha. Suchá noha, suchá noha. A co je důležitý, že nezajíždíš do garáže, viď? Přesně tak. My máme parkování přímo pod barákem a bude to co? Bude to uzavřenej. Veroniko, prosím tě, doplň mě, uzavřenej. Teďka je areál, to... rezidenční areál pro rodiny s dětmi, ideální, jo, privátní zahrada, grill. A já jsem myslel, že řekneš třeba slovo resort. Resort, to už bychom... Jo. A bude to pod zámkem. Přesně. Takže cizí noha tam nestoupí. Neexistuje. Neexistuje. My to nedopustíme. Ne. Je tam tak, že tam je bezpečnost. Je tam přesně bezpečnost. Tak. V tom projektu je bezpečnost. Bezpečnost, ano. Rodiny, které se znají, jo. Rodinná atmosféra. A víš, o co tak jde? Že když to dítě nebo někdo půjde prostě domů, tak půjde po chodníku. Že nepůjde přes nějakou silnici nebo přes, nějaký, jako přes nějakou silnou dopravu, ale vlastně půjde takzvaně suchou nohou ze školy přímo přesně domů. Tak. My jsme vlastně říkali, že na tom pozemku je ještě... Hřiště, dětský hřiště. Hřišťátko. Ale jenom vlastně pro těch 7 rodin, že jo? Protože tak. To je vlastně ten oplocený komplex. Nikdo jiný tam nevkročí. Jo, a říkali jsme, že to vlastně budou byty, které budou trošku tu metráž mít jakoby větší, veď? Budou větší, budou vlastně uspůsobený pro rodiny, takže 3KK, 1,4KK. Jo, takže a počkej, ty jsi říkala, kolik metrů, jaký byt tam bude nejmenší? Nejmenší, tak ten má kolem 60 metrů. 60. Mm. A pak tam máme nějakou 70, a pak tam máme kolik? I stovku. Stovku? To je vlastně ten největší byt. Počkej, a ten má terasu nebo nemá? Má. Terasu. Ten má tu vlastně největší terasu. A kolik je tam terasa? Víš to? Spomně. Kolik má metrů? No. No ta terasa, tak to... To se dozvíte příště. A za mě ten projekt je hezký. Je jako jednoduchý, to bydlení je jednoduchý, ten přístup na ten pozemek je extrémně jednoduchý a je to vlastně jako hrozně pohodlný, protože v okolí samozřejmě jsou obchody a školy, že jo. Je tam všechno. No, a Kolín, my jsme říkali, že vlastně tam jezdí ten vlak. Vlak tam jezdí. Jo, jo, a víš metry? Ne, metry ne, víš čas? Víš čas? Čas, jako jak často jezdí ten vlak? Ne, jak často jezdí? Víš, jak dlouho je v Praze? 30 minut, 40, no. No ale máme to, jako máme udělanou vizualizaci, máme udělané stránky. Ty stránky už jsou vlastně... Ty jsou vlastně přístupné, dá se tam... Počkej, už jsou spuštěný ty stránky? Ano, jsou spuštěný, dá se tam podívat. Fá? Přesně tak. Takže když lidi se tam podívají, tak uvidí ty půdorysy a uvidí všechno. Všechno uvidí vlastně. Takže my vlastně se tady bavíme o projektu Kolínské zahrady. .cz. Přesně tak. V Kolíně. V Kolíně. No. Bylo by blbý, kdyby ten projekt byl v Mělníku, viď? Stál jsem tamhle, protože vy máte plachtu na zemi, Kolínský zahrad, a stál jsem tam na tou plachtou a říkám, sakra, teda to je dobrý název. Kdo to vymyslel? Otázka. Já, nějak jsme to brainstormingovali s Kuadem a nakonec jsme vybrali tuhle variantu, že vlastně jsme chtěli by zvyhnout to slovo zahrady. Ta práce tě baví? Baví tě ta práce? Baví mě. A to je hlavní, to je důležitý. Říkám, jako ono to nejde dělat, pokud to člověka nebaví, protože... No můžeš se nutit, že jo, k té práci. Ale to pak nemůžeš mít úspěch, ne? Nebo myslíš, že jo? No, myslím si, že ne, že vlastně máš tam jako brzdu a ty lidi to uvidějí, víš, jako, že vlastně to neděláš... To vyřazuješ co, úplně tu svoji energii, jo. A ruku v ruce, když tu práci děláš a máš jako za to opravdu, ti za tu službu někdo zaplatí, tak to je vlastně jako dobrý spojení, protože ty musíš být jako originál motivovaná k nějakým dobrým výsledkům a pokud jako za to dostaneš pak peníze, tak víš, že to děláš dobře a ta motivace prostě je daleko větší, že jo. A ještě, když přijde potom zpětná vazba toho klienta, to je vlastně to nejvíc. Jo, to, jako my tady děláme službu, že jo, děláme tady službu pro lidi a vlastně jim nacházíme domovy. My vlastně tvoříme ty rodiny taky, jo. Ne jako, že by to bylo na nás vysloveně, ale vlastně jim plníme sny a to je spousta lidí si tohle jako neuvědomuje.
A jak jsem říkal na začátku, je tady spousta věcí, které by ty makléři měli znát, protože je to jako složitý proces. Jo? Jako fakt je to. Ale mě tam jsou emoce těch lidí, každý má jiný zkušenost, jiný názor, potřeba jo, ale správně nasměrovat. V zahraničí jako profese realitního makléře je hodně třeba ceněná. Jo? Tady u nás je to hodně potlačovaný, protože vlastně lidi nevědí, co všechno ta práce jako obnáší. Myslí si, že to jako funguje tak, že vlastně dáš nějakou nemovitost, vlastně ji někde vyvěsíš a že ti přijde hromada kupujících a že vlastně... A je to. Ale ona to není pravda, viď? Není to pravda, ono to vlastně začíná, až máš toho zájemce, tak vlastně pak se to rozjede. Takže ta služba je jako, když ji děláš dobře, když ji děláš takhle, jak ji děláš, tak je prostě nadčasová. Prostě, protože jako lidi se neuvědomují, že pokud ten proces neudělají jako bezchybně, tak přichází od něho peníze. A tady vlastně se jedná o milionový obchody. Jo. Ty vlastně jako vytváříš milionový obchody a pokud vlastně uděláš něco špatně, tak můžeš prodat o, já nevím, o 500 tisíc míň, o 600 Nebo neprodáš třeba Nebo uděláš nějaké chyby. Peníze někam a... Já prostě nechápu jednu věc, jo. Nechápu, že vlastně se tady jedná o milionový obchody a ty lidi si to chtějí dělat sami. Víš, jako... Mě to taky stále překvapuje. Jsou i takoví, kteří jsou teda šikovní, že to zvládnou sami, ale přece jenom mají svůj biznis, mají svoje podnikání, nemají na to čas, nedají tam vlastně to. Ale tak jako víš sama, že jste tady měli jako desítky makléřů a víš, že ty makléři se třeba neuživějí, ne? No neuživí. No a tak jako, no jasně, a když máš to procento těch majitelů, tak ty makléři se jako neuživějí, protože nemají ty dovednosti. A myslíš si, že každý ten majitel má dovednosti? No. Jako, víš, jako když to vemeš, jako, jo, jsou tady lidi, kteří prostě jako se chtějí o tuhle tu práci opřít, chtějí tuhle tu práci vydělávat, ale neuživějí se. A pak tady máš majitele, který jako majitel je majitelem a majitel vlastně neřeší, protože on tam může dělat cokoliv, jo, když se tam postaví na hlavě na té prodejnici, tak je to jedno, protože on je majitel a on jako to má pod kontrolou, že jo. Ale vlastně ty makléři se neuživějí, přitom jsou školení na obchodních dovednostech, na právních věcech a ten majitel sám v bludišti si prodává nemovitost. Sám si jako vytváří tyhle ty hodnoty a teď se tady jedná o ty statisíce, o ty miliony prostě a dělá milionový obchod a přitom nikdy neměl žádnou zkušenost. Jo? Jako třeba měl nějakou zkušenost s nějakým obchodem, ale třeba rozhodně neměl zkušenost jako s prodejem nemovitosti. A to je jako si myslím klíčová věc. Jako. A hlavně já pořád tlačím na ty obchodní dovednosti. Ty obchodní dovednosti jsou alfa omega. Prostě a ta komunikace mezi těma lidma, mezi tím majitelem, kupujícím, i ten zprostředkovatel, zajištění prodávající, když ten majitel vlastně má už kupujícího a ten kupující má další nemovitost, provázanost, časová harmonie, harmonie, jo, tohle to všechno prostě jako. To nemůžeš to dát dohromady. Pokud jsi majitel a prodáváš si sám nemovitost a máš kupujícího, který si pak prodává nemovitost a ten kupující má kupujícího, který si prodává další nemovitost, tak tohle to všechno provázat. Tenhle ten majitel pak jenom čeká a čeká na zprávy od někoho a vůbec neví, jestli ty zprávy jsou správné, nebo jestli jsou lživý, nebo jestli jsou opravdu jako, jako správný, že? Jako pravdivý. Jo? Je to i o tom časovém nějakým plánování, vlastně, jak nastavit ten svůj jako, proces. A proto se divím, že takhle drahé nemovitosti si jako lidi prodávají. Hele, ale přijde mi, že teď je to teda, že to zase trochu mění ten trh. No, tak ono jako, musíme počkat třeba 15 let. No, nevím. Jo, tak teďka už tam mladší generace je. To se trochu jinak. Ono se to prostě vůbec jako neděje. Jo? Ale víš, co by bylo fajn, kdyby si ten majitel našel čas na to, aby si obešel ty realitní kanceláře, aby tam šel do těch realitních kanceláří, aby si promluvil s těma lidma a aby jako se zeptal na ty věci, které by ho měly zajímat. Víš? A aby si vyhodnotil vlastně ty firmy a řekl by, jo, OK, tahle je dobrá, tady vidím prostě dobrý recenze, tady vidím dobrý lidi, dobře jsem se s nima pobavil, všechno OK, jo, já chci, aby tahle kancelář mi tuhle tu nemovitost prodávala. Víš, jaká by to byla výhoda vidět vlastně do té kuchyně té realitní kanceláře? A to nikdo neudělá. Všichni to řeší doma. Dají někam nějakou inzerci, na to zavolá 50 makléřů a pak přijíždějí domů a pak jako doma tam vaří nějaký jako rychlý nudle. Ne, já jsem majitel a projdu, udělám si 14 dní a projdu si 10 realitních kanceláří. Z toho si někoho vyberu. A když nebudu chtít a budu si myslet, že to pak ve finále zvládnu sám, protože nabídu nějaký informace, tak si to pak sám můžu prodávat. Ale ne, že se takhle rozhodnu, že budu prodávat nemovitost, hodím to tam někam na web a budu se jako čekat, že mi někdo jako přiletí jako na bílém koni nějaký princ s... Princ, jo? Ale myslím, že to s penězma. Víš, jako. Tak to, jako, to je prostě, to mi přijde jako hazard. Víš, jako, jako s penězma.
Ale děje se to. No, děje je to se tak? To, proč ne? Se to děje? No, protože není, protože nemají informace. Ty lidi nemají informace. Chápeš? Mají takhle klapky na očích, ale oni za to nemůžou, ty lidi. Rozumíš? Ty lidi za to nemůžou z toho důvodu, že vlastně oni ani nevědí, kde si ty informace zjistit. A nebo oni ani nevědí, že by si měli nějaké informace zjistit o tom, jak prodávat nemovitost. Oni se podívají na internet, to je zadarmo, je to laciný, tam máš svou nějaký informace, to oni si načtou a nějakým způsobem to spáchají.